Přišlo a dorazilo nějakých 22 MCs. Tudíž každý budete mít jednu minutu čistýho času, abyste tady ukázali to nejlepší, co je vás. Zdarec, ale já jsem Bohemia Trávek. Co říkáš na freestylery? Jsem pozitivně překvapen. A myslíš, že má někdo jako šanci se třeba prosadit na scéně? Má. Ale dal bych si pozor na výběr jmén jako třeba Name, protože až tě budeš googlovat jako rapera slovo Name. Halo? To je jedno. Nebo třeba Johnny Cash, tak to bude na Spotify možná problém do budoucna. Hoši, je to fajn, bude to dobrý. Co říkáš na freestylery? Pohodě, někdory překvapili, někdory jsou hrozný a hned jich vyhodíme, ale někdory byli dobrý. Lubilo se mi to, páči se mi, že se to tu změšalo, že je to také československé, že je to bělorómské, to je tiež super, že tu gáčovia spomínají Rómov, Rómovia gáčov, to je krása. A som zvedavý, že kto vyhrá, no. Niektorí boli fakt takí, že wow. Zvedáme vlajku, v Brně chybí kvalita. Jenom já a Somar, Morello a Maniak. Můžu pomilovat do úst celou vaši rap game. Když jsem na stage, všechno se zpomalí. Max Payne. Tohle jsou naše katakomby, vítej v podzemí. Pro všechny ty, co mi někdy řekli, že jsem komerční. Stojím rovně, usmívám se, ukazuju prostředník. Dobře ví, že mi jen stačí mikrofon a dobrý beat. Tohle jsou naše katakomby, vítej v podzemí. Pro všechny ty, co mi někdy řekli, že jsem komerční. Stojím rovně, usmívám se, ukazuju prostředník. Dobře ví, že mi jen stačí mikrofon a dobrý beat. OK, chcete freestyle, motherfuckers? Chcete vyjebány freestyle? Chcete vyjebány freestyle? Já, vyjebány freestyle, do Slovenska tu na freestyle, jsem nějaká píča, malá děcka z Peškovicka. Právě teda slušil jsem se, má tým, to je to vás vystískám. Vyjebána ganja, mi jde vlada faka, teraz dojem já, tam se na tu paka, akorát, kde jsou bělí, zdravím všetky, gáčo a rovakou. Bojíte se děcka! Jo, zdravím! Přivítejte Lojda a Tarasa! Zádejte to všech odsud, takže poslouchej, dneska půjdeš ty odsud. Starý, čak si Lojdak, ty nejsi Myška, more ty jsi Sajdak. Prosím, dobře snad pindat a můžeš si ten mic z huby vyndat? A my v klidu nejde nemotý hák, protože každý pozná, kdo je tady Lojdak. Tenhle čurák, tenhle buš, takže dneska vyhraju asi já, brácho, to si kuš. Tak to si teda fotbal nekoužím, potom vyhrát ani netoužím, proto tady já s lidma kroužím a ty tam stojíš, vole, pus. 3, 2, 1. OK, je to Boro. Zderec, máme tady výherce freestyle battlu, tak díky, jaký máš dojmy? Dik, mám také dojmy, že mi stojí dik a je to super, protože lidi byli úplně úžasní a jsem rád vůbec, že jsem tady zúčastnil a moc dík všem, moc dík.